Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na ten hydratační vak od společnosti Hydrapack. Jdeme na to. Jelikož jsme tady už několik věcí od společnosti Hydrapack měli, tak není potřeba dlouho představovat. Zkrátka soustředí se především na výrobu podobných věcí, jako je právě tohle, ať už jsou lahve, filtry, anebo právě tyhle hydratační vaky. Hydratační vak Force, na který se dneska podíváme, se vyrábí ve dvou velikostech, 2 litry a 3 litry. Tohle konkrétně je 3 litr a je to můj osobní hydraták, který jsem si zvolil pro chození, jelikož jsem dlouho se tomu bránil, ale jsem rád, že jsem konečně podstoupil ten krok a uspůsobil tomu tak nějak vlastně všechno, jelikož je to samozřejmě velice příjemný řešení, je velice příjemná varianta pro tu hydrataci na cestách. My si ho popíšeme, řekneme si, kde jsou jeho výhody, řekneme si, jaký byly použít technologie a samozřejmě si i řekneme, co já si osobně o něm myslím, protože jsem ho měl tu čest používat, takže už o něm vím pár základních věcí. Ten hydratační vak, který jsme tady Force, je dělaný tak, aby vyhovoval jak ozbrojeným složkám, tak samozřejmě i lovcům a dalším kategorii lidí, jako jsme například my, který máme rádi vojenské věci, které jsou trošku odolnější, splňují nějaké standardy a zároveň se dají používat v tom našem sektoru. Pokud bychom se chtěli podívat na základní materiál, tak je to termoplastický polyuretan, který má svařovaný švy, takže opravdu je to velice odolný, nemusíte se bát, že to jen tak propíchnete nebo to jen tak poškodíte a začne vám to někde týct. Opravdu to funguje velice dobře, zároveň ten materiál má velkou výhodu v tom, že neobsahuje žádný bisphenol alfa ani žádný PVC, takže díky tomuhle je to bezpečný na používání až do 60 stupňů Celsia a klidně se v tom může ta voda zamrazit, takže až takhle je ten materiál odolný a samozřejmě i nepřispívá k nějakému poškozování našeho zdraví. Kdybychom se potom podívali vlastně na to, jakým způsobem ta konstrukce je dělaná, nahoře máme víčko. Víčko je dělaný tím způsobem, že to můžeme takhle celý odepnout a můžeme vlastně otevřít relativně dost velký prostor na to, abychom to mohli plnit například i z řeky. Takže já z nějaký normální říčky si můžu nabrat vodu, potom sem dát pomocí plug and play filtr, k tomu se dostaneme, na to napojit hadici a můžu to klidně skrz to pít, k čemuž je super právě tohle víčko nebo tohle ten vstup a následně to můžu skrz to i vylejt a můžu to i nechat otevřený, aby to krásně vyschlo. Takže tenhle ten velký vstup já hodnotím velice pozitivně. Zároveň, když to pak chci zavřít, tak to vlastně jenom takhle ohnu, tím se mi zamezí jakákoliv možnost úniku té kapaliny a přetáhnu přes to takovejhle jezdec, který mi to celý zafixuje. A potom už se nemusím vůbec bát, že by mi to někde nějakým způsobem, nedej bože, teklo. Zároveň ten vrchní jezdec, ta uzavírka, tak má dvě možnosti. Umístění na batoh, máme tady klasickou tu vnitřní část, kterou protáhneme vlastně jenom ten průvlek, anebo třeba jako to má společnost Mr. Range, tak ty tam mají vlastně jenom takový poutka, takže vy to jenom za to takhle chytnete ze stran, takže je to velice univerzální. Zároveň se mi líbí, že to mám vlastně umístěný na takovýmhle poutku nebo na takovýhle plastovým provázku a díky tomu to nikde nestratím. Na druhé straně si potom můžeme všimnout, že to je maximální možnost plnění a zároveň tady máme stupnici, tak abychom vždycky věděli, kolik do toho ty vody si dáváme. Máme tady takovýhle pěkný popruh, který já to můžu chytnout, můžu to tím držet a je to vlastně udělaný z takového pogumovaného nylonu a krásně to drží a zároveň tady si můžu provlíct nějaké další věci, tak aby se to mohl krásně zafixovat, což si myslím, že je super, že tady mám takovýhle možnosti vlastně navýšení nebo přenášení nebo uchycení takový, jaký zkrátka potřebuji. Když potom přejdeme do té spodní části, tady už máme vlastně ten systém plug and play, který spolíhá na hadici, kterou já tady v tomhle případě mám umístěnou. Já bych se chvilku rád věnoval, její délka je 91,5 cm a je udělána ze speciální pěny. Pěna v tomhle případě je tady kvůli tomu, aby to bylo krásně odizolované. Takže vy v okamžiku, kdy jdete opravdu ve velké zimě, anebo jdete na sluníčku někde, tak se nemusíte bát, že by to až tak moc ovlivňovalo vnitřek, obsah té hadice, takže když budete mít normální hadičku a bude opravdu hodně svítit slunce, bude vedro, tak za chvilku to bude teplý, bude to nepoživatelný. V tomhle případě je to tady trošičku odizolovaný a díky tomu vy se můžete spolehnout na to, že ten obsah bude stále dobře pitelný. Zároveň jste si mohli všimnout, že já jsem vlastně z toho systému plug and play to úplně v pohodě vytáhnul a nikde mi nic nezačalo vytýkat. Ono jde o to, že tam ten vnitřní ventil se vlastně sepne až v okamžiku, kdy vy to máte uvnitř daný a to je super, protože já si úplně v pohodě tam můžu dát právě například ten
vodní filtr nebo cokoliv podobného a můžu to vlastně jenom propojovat, nebo když mi odejde hadička, tak si můžu koupit jinou novou a můžu to zase do toho zapojit. Zároveň ve spodní části potom mám takovýhle malý poutko, za který já to můžu pověsit v okamžiku, kdy potřebuju, aby to vykapalo, aby to pěkně vyschlo. Když se potom ještě vrátíme k té hadici, mně se moc líbí ten ventil, ten vrch, ta vrchní část. Teďka, když jsme byli v Lomitech, tak s náma byli ještě lidi, kteří vlastně měli taky hydraták, ale ten neměl tu krytku. A za mě ta krytka je hrozně důležitá, protože pak vezmete ten batoh, hodíte ho někde na zem, protože jste vyřízený a vám vlastně ten ventil, který vy máte v pusech, skrz který vypijete, tak se vám někde válí po zemi a Bůh ví, kdo tam kde šlapal, je tam bordel, písek a tak dál. Nikdy nevíte, kam to hodíte, kam to spadne, takže je super tam mít tohleto víčko, který mi to vlastně zajistí. Ono to zároveň i klikne, takže to je opravdu hezky zajištěný na místě a vy se tak nemusíte bát, že byste se to někde ušpinili anebo znehodnotili, nebo když na to šlápnete, tak zkrátka vždycky to vydrží a nemusíte se bát, že to poškodíte. Zároveň ten ventilek, když ho pak otevřeme, tak tady má takovýhle náústek, který vlastně do té doby, než já ho zkousnu a začnu jakoby tahat tu vodu, tak neteče. Což je super, jelikož já úplně v pohodě díky tomu můžu se na to spolehnout, zase, že to nebude protýkat. A když budu chtít, tak to můžu vlastně takhle z toho sundat a můžu to krásně celý vyčistit a nemusím se bát, že mi to někde bude vevnitř tlít, plesnivě, cokoliv takového. Zkrátka v tom případě je to udělané tak, aby opravdu ta rozebíratelnost, ta hygiena, ta udržitelnost tady byla na vysoké úrovni, což je za mě super. Když pak přijdeme dál, je vidět, že to máme trošičku zahnutý, tak aby když to máme někde daný takhle u pusy, abychom si to mohli vzít a rovnou pít. A máme tady ventil, nebo tu zadní část ventilu, která nám vlastně upravuje, jak moc té vody, té kapaliny uvnitř, pro tu hydrataci, nám bude protýkat. Takže já vlastně si úplně v pohodě můžu to buď to celý zadělat, takže mi to na konci vlastně klikne, a je to zajištěný, takže teď to vůbec nepoteče, anebo naopak krásně jednou rukou to můžu povolit a můžu si dát maximální průtok a buď to si můžu z toho napít, nebo s tím můžu třeba si omejit ruce nebo cokoliv takového, což je za mě relativně dobrá alternativa a líbí se mi ten systém a moc mi to vyhovuje. Ten hydraták, jak jsem říkal, pojme 3 litry, má hmotnost nějakých 170 nebo 180 gramů, což je tak nějak relativně normální a líbí se mi, že vlastně je velice, velice udržitelný, takže ať už ten zvolený materiál, ať už vlastně ta nezávadnost pro to naše zdraví a podobné věci, zkrátka v tomhle případě to funguje velice dobře. Co se týče nějakého mýho názoru, co se týče nějakých informací o tomhle hydratáku z mojí perspektivy, když jsem ho nosil. Já upřímně jsem dlouho přemýšlel, jaký hydraták si zvolit, jak velký a tak dále, jelikož moje výlety jsou zpravidla na celý den, tak jsem zvolil 3 litr a i ty batohy mám větší, mám od 25 litrů vejš, takže jsem vlastně zvolil 3 litrový, protože se mi tam úplně v pohodě vejde. Zároveň jsem samozřejmě musel přemýšlet, jaký batoh zvolím, protože můj batoh, to už jsem tady říkal, neměl kapsu pro uložení hydratáku, takže jsem se přechýlil k Mystery Range, který to krásně to všechno zvládnul obsáhnout a já jsem s ním byl jakoby spokojený. Tam jde o to, že oni například tvrdí, že i když bude opravdu velký pernej den a vy půjdete, takže ta kapalina v tom nebude teplá. Ta kapalina samozřejmě v tom teplá je, ale není to nic dramatického tak, abyste to museli vyplivnout. Prostě bude to vlažný, bude to teplejší, ale nebude to horký, protože když pak opravdu jdete někde na silném slunci a nebudete mít tu izolovanou hadici, tak opravdu to, co je v té hadici, což v tomhle případě může být to, co byste normálně třeba vypili, tak to je vlastně nepoživatelný a spíš vám to jako pocitově uškodí. Takže je super, že tady máme něco takového a jak říkám, dá se na to spolehnout, ale nepočítejte s tím, že to bude furt stále v tom studený. Bude to teplý, ale bude se to dát pít, což je taková moje základní rada. Pití skrz to je zároveň velice, velice komfortní, nemusíte to úplně nějak moc tahat, ten materiál je opravdu podajný, takže vlastně v okamžiku, kdy vy skrz to budete pít, tak se to krásně jakoby celý stahuje a nemusíte překonávat žádný velký odpor. Zároveň ten ventil je až úplně dole, takže vždycky opravdu vypijete z 99% to, co si do toho taky dáte. Jinak já jsem to vlastně nosil, pokládal, čistil a tak dále. Nikdy jsem s tím neměl žádný problém a podařilo se mi to i schodit. Nikdy to neprasklo, zkrátka za mě je to za ty peníze opravdu velice, velice dobrý hydratační vak, který si myslím, že si zaslouží pozornost všech, kteří hledají momentálně nějaký hydratační vaky a máte ode mě takový pozlátko toho, že to opravdu funguje a že zkrátka je na něj spoleh a ta jeho využitelnost je opravdu velice dobrá. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, mějte se krásně, to bude za mě všechno. Nahoře víčku dole v popisku jako vždycky odkazy, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a odebírat a taky nezapomeňte na naše sociální sítě, které jsou taky dole v popisku videa. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.